Tak. Dobrý den, já s mými kolegy se už pár týdnů věnujeme pivovaru Radegast. No a naším čtvrtým úkolem bylo určit konkurenční podstatu business strategie naší firmy. Použít jsme mohli buď portrový konkurenční strategie nebo konkurenční charakter z koncepce úspěchu schopností. No a my jsme se i vybrali první variantu. Portrový konkurenční strategie jsou tři hlavní. Je to vůdčí postavení v nízkých nákladech, diferenciace a nákladová koncentrace. Naše firma se vydala cestou diferenciace. Diferenciace je totiž strategie zaměřená na nalezení něčeho, co zákazník oceňuje, čím se stane výjimečný v očích zákazníka. Je nutno se cílevědomě zaměřit na jednu či více vlastností výrobku či služby, které zákazník vnímá jako velice důležité. V daném odvětví může být pouze jedna firma vedoucí v nízkých nákladech, ale několik firm může být úspěšných v diferenciaci. Každá zaměřená na něco jiného, co zákazník oceňuje. No a první takovou otázkou do pléna tady mezi kluky bude to, jaké konkurenční výhody naše pivo má. Tak já bych asi zmínil určitě chuť, že je to taková fakt specifická hořká chuť. A jsem si třeba všiml tak hodně jako marketingové kampaně Radegastu a podobně. Tak vždycky tam je zmíněna, že má specifickou hořkou chuť. A je to taková, je to něco, čím se opravdu ten pivovar odlišuje od konkurence, protože jako nejsem si takový vědom nějakého dalšího pivovaru, který by měl jakoby nějakou takovou specifickou chuť. A tady je taková hořká chuť, opravdu se to odlišuje od konkurence a myslím si, že na to mají dost postavený i ten marketing. Takže tak nevím, co si o tom třeba myslíte, jaké vaše názory. Určitě souhlasím, no, s tím, že ta chuť je tady to zásadní, jako čím se jako odlišujeme. No. Nebo čím máme vůbec možnost se odlišit. A myslím si, že i Radegast i z důvodu jako vyšší ceny spíše vnímá jako více jako kvalitní pivo. No a nějaký, když se podíváme na nějaké tržní zaměření toho pivovaru, tak asi se shodneme, že Radegast cílí hodně na Moravu, na Slezsko, ale je pravda, že se jako rozšiřuje dost. Říkal jsem takovou historku tady, že bydlím na Vysočině sice, ale že se rozjíždí hodně Radegasty u nás. Nebylo tomu tak úplně dřív? Přesně tak, oni vlastně firma Radegast v roce 2020 započala kampaň, kdy se s tím svým heslem Život je hořký, Bohu dík vlastně taky zaměřuje více na ty Čechy, zejména pak na ty mladé lidi a hodně tam posílili ten marketing, zejména vlastně venkovními billboardy, které tam dříve tolik nebyly, které byly právě dříve viditelné spíše na Moravě ve Slezsku. A když jsme teda mluvili o ty diferenciaci, tak samotný výrobek, samotný to pivo, tak tam jsme se shodli asi na tom, že ta hořká chuť je hodně specifická pro ně. No a ta diferenciace, když teda se zaměříme třeba na ten distribuční systém nebo tak, tak Radegastovny, nevím, jestli máte třeba ve městě nějaký, nebo jestli víte, jak to tam chodívá. U nás je třeba ve městě, jako samozřejmě jsem tam párkrát byl a osobně se mi to líbí, jak to tam je udělané. Já jsem právě myslím, že to bylo 2 týdny zpátky, jak jsme právě dělali ten třetí úkol projektu, jak jsem se dozvěděl, že existují ty kozlovny. To jsem teda vůbec nevěděl, ale asi to teda souvisí jakoby se strategií toho koncernu velkého. Vlastně ten kozel, myslím, taky součástí toho Plzneru. Jo, je. Takže si myslím, že to určitě dobrý jakoby tak Radegastovny, kozlovny a podobně. Já jsem teda neměl možnost, jako nenaštívil jsem osobně, ale jako v Brně jistě určitě jako Radegastovna. Tady se dívám na Svobodáku a nevím, jestli možná jich je víc. A jsem si jistý úplně. Tady jich právě v Brně moc není, ale jako Radegastovny jsou primárně Morava, hodně Slezsko. A co se týká Čech, tak jsou jenom dvě a to někde uprostřed Prahy. Jinak Česko, jako Čechy takhle, jsou prázdné, co se týká Radegastoven, že se tam fakt teprve rozšiřujou. No a co se týká diferenciace v nějakým marketingovém přístupu, tak tam hodně boduje ta kampaň Boje o vodu, když se koukneme i na nějaké tady jejich oficiální stránky.
tak tam mají vlastně celou takovou podstránku věnovanou boji o vodu. Mají tam jakousi suchou výzvu, kde nabádají lidi, aby šetřili vodu. Takže to je určitě taky jeden ze způsobů, jak zaujmout, jak se diferencovat. Mě možná ještě v rychlosti napadla taková, že vlastně i to pivo, Radegas, má takový specifický název a hodně těch produktů, jako je třeba Ratar, Rázná desítka, je tam jako figuruje to písmeno R, a tak si to člověk jako zapamatuje. To není prostě jenom 11, 12 a takhle, ale tam jsou fakt ty specifické názvy a je to takové, taky asi to cílení na to mužské publikum, takže to mě jenom tak napadlo. No já si myslím, že ten jejich marketing je jako dobře zapamatovatelný, že mají prostě takový výrazný body, jak je to heslo, že život je hořký, potom ten maskot jejich, jakoby nevím, co přesně to má být teda, ale nějaký bůh nebo něco, ale myslím si, že jako to pomáhá tomu, aby lidi si to líp zapamatovali. Přesně tak, a teďka vlastně taky běží dosti často reklama, kdy vlastně ten herec vlastně tam jakoby v té reklamě nějaké audiovizuální čelí těm hořkým výzvám, což je taky v podstatě taková paralela jakoby k tomu pivu, protože je hořký. A ještě s tím hokejem, to jsme zapomněli, to jsme se taky bavili, že vlastně sponzorují, takže... U těch služeb pro výrobek, tam vlastně jako u spousty jiných pivovarů funguje to, že pokud já budu mít v hospodě oficiálně značku Radegast, tak v podstatě ten pivovar nejenom, že mi v podstatě vybaví tu hospodu, ale taky já v podstatě stejně jako když třeba budu mít kávu, budu brát kávu od Chiba, tak mi tam může jezdit technik, který mi v podstatě může ten kávovar spravovat, a stejně tak to funguje u toho Radegastu, kde my vlastně můžeme požádat nějaké sládky nebo profesionály, aby nám tam ten personál vyloženě zaškolili, nebo třeba se řídili pípu podobně, prostě, nebo zkontrolovali, jakým způsobem my to pivo skladujeme a podobně, tak aby se vlastně co nejvíce zvyšovala ta kvalita toho piva, tak aby to prostě nebyla nějaká břečka, ale aby to bylo skutečně kvalitní produkt. Tak ještě bychom se mohli o tom riziku diferenciace možná pobavit. No, jako tak tam je víceméně to o tom, že my vlastně se chceme diferenciovat, protože jsme součástí vlastně toho koncernu. To znamená, když se sice zaměřujeme na ať už lokálně třeba Moravu, Slezsko, popřípadě třeba na tu, řekněme tomu, pracující střední třídu, nějak tu manuálně pracující, tak je to pořád pro nás kdyby výhodná strategie, protože ten koncern zase nabízí ostatní značky, kde se zaměřují na nějaké jiné. Takže pro nás je to právě už několikrát zmiňovaná Morava, Slezsko, zase v Čechách, jak kdyby těch Radegastoven a tak dále, jak už jsme slyšeli, moc není. Ale co se týče do budoucna, tak právě Radegast se to chystá měnit, že chce cílit i na ty Čechy, takže tam se uvidí. Tak jo, tím jsme asi doprojeli diferenciaci. Skočíme na druhou část toho úkolu, 4 úrovně hodnot. Funkční, finanční, individuální, sociální, a to pak jak z pohledu ty firmy, tak z pohledu nějakého zákazníka. Tak jak jsme se třeba dívali, jako když začneme na tu funkční, tak jak kdyby ta funkční hodnota je právě nějaké té trvanlivosti, kvalitě, spolehlivosti, použitelnosti, jedinečnosti. U nás to víceméně právě splňuje ty aspekty, ten Radegast, ten princip byl vytvořit nějaké to hořké pivo, dobrou kvalitou, to, že se třeba umístí v anketě české pivo. Když se na to podíváme, kdyby z toho druhého pohledu, tak obecně se Radegast považuje právě kdyby za to pivo s tou hořkou putí, kde si za to i ten zákazník samozřejmě zaplatí. No, to, co zaplatí, to už se pak zase týká ty finanční hodnoty, že? Protože pak z pohledu zákazníka, tak tu finanční hodnotou je hlavně cena, a to líp řečeno asi nějaká přiměřená cena. Pivo Radegast nikdy nepatřilo a patřit asi nebude k nejlevnějším na trhu, přesto na základě ty chuti, i hořký chuti, je jeho zákaznická základna poměrně široká. No a z pohledu firmy pak, že jo, nepřekvapivě se zatočí kolem toho, aby pokryla náklady, zároveň tvořila výnosy. Když už pak přijde na nějaký slevy, tak to hlavně z toho důvodu, že se snaží nalákat nový zákazníky. Já bych řekl, že to nemusí být jenom tou chutí, že si lidi za to připlatí, ale je to, jak jsme se bavili i z důvodu nějakého toho marketingu, že mají jako dobře vlastně dělaný, takže
je to populární, lidi to znají. No taky možná záleží, co si pod tím pak vlastně lidi představujou, čeho se vlastně týká ta individuální složka, kde kromě kdyby těch už zmiňovaných, ať už je to hokej, po případě lokálního střediska na tu Moravu, Slezsko, tak zákazníci vnímají Radegast jako právě to pivo pro ty pracující. To znamená ono, že to spojené i v praxi. Já sám to tak vnímám, že když člověk udělá něco, třeba poseká dřevo před zimou a tak dále, tak pak ten Radek chutná zkrátka jinak. A to možná i víceméně spojené s tou sociální složkou, kdyby, že tam je to trochu podobné, kdyby jak je ten Radegast vlastně vnímán. A tady, když se podíváme na ty konkurenční produkty, tak tady je podle mě vnímán jako spíše prestižnější, což je samozřejmě zohledněné i tou cenou. Když se podíváme na nějaký ten potenciál, tak já si myslím, že firma toho využívá docela i dost dobře právě tím, že se třeba zúčastňuje i toho hokeje, jak byl vlastně ten Radegast Index a tak dále. Zkrátka, že to tvrdá práce nebo tvrdý sport, tak jak kdyby pořád do toho zasahujou. Zároveň bych taky řekl, že co se týče té sociální složky věci, tak oni jsou propagátory toho hnutí, nebo jak to říct, na pivo s rozumem, takže prostě podporují tohle z toho. A ještě k tomu myslím je dobré zmínit, že oni vlastně jsou snad jedničky na českém trhu, co se týče šetření vody, že vlastně v podstatě na 1 litr piva je třeba spotřebováno v úvozovkách jenom 1,5 litru vody, což v podstatě se zdá jako hodně, ale oni jsou v těch číslech ještě jakoby úplně na špici, že ostatní pivovary v podstatě tou vodou plýtvají víc. Jo, to nejen u nás, ale u tohle jsou fakt nejlepší, mezi nejlepšíma na celém světě, takže to tak určitě je. Zároveň, co se týče té sociální zodpovědnosti, tak oni se velice zaměřují na tu ekologickou stránku věci, co se týče odběru vody, takže v podstatě sbírají třeba dešťovou vodu, tak aby prostě si vytvořili nějaké zásoby, nebo aby to byl nějakým způsobem takový udržitelnější biznis. Dobrá, tak tímto bychom mohli ukončit bod, o co se týká úrovní hodnot, a mohli bychom přejít k hodnotovému řetězci. Vlastně v rámci hodnotového řetězce máme primární aktivity a podpůrné aktivity. A k těm primárním aktivitám nebo k těm primárním činnostem je v první řadě řazena, no, to trošičku to sníž, prosím. Jo, díky. Právě to řízení těch vstupních operací, což se týká dodavatelů, různě uskladnění a veškeré aktivity související s kontrolou těchto oblastí. Že jestli máte nějaké poznatky k našim dodavatelům, nebo čím jsme výjimeční, tak prosím. No, tak při výrobě piva se třeba používá český chmel, což je taky taková, řekl bych, důležitá nebo zajímavá věc, a taky vlastně systémem nějakých vodovodních potrubí a podobně se tam do toho pivovaru dostává čistá voda. Jakoby právě z těch několika nalezišť vody, které ten pivovar má a spravuje. Jo, já bych ještě teda zmínil ještě různé dodavatele chmelu, že využíváme různé dodavatele chmelu podle toho, jaký druh piva z toho následně vytváříme. Jak je tu zmíněné, že z amerických chmelů používáme, nebo americké chmely primárně používáme pro Radegast Rock a pro IPU. A třeba německý chmel Polaris se používá do Rataru a podobně, že nejsme závislí pouze na českých. Já to neřeknu, řekněte to. Na českých dodavatelích. Děkuju. Českých, tak. Ano, děkuju, mě se motá jazyk trochu. No, asi můžeme přejít k dalšímu bodu, a to je výroba a provoz. No. Vlastně, jak jsme mohli vidět, byl zde prostřih na článek, ve kterém se zmiňovalo
že v posledních letech výrobna investovala 600 miliard do jedné z nejmodernějších stáčiček piva a zároveň vystavili a zmodernizovali centrální sklad, kde jsou hotové výrobky připraveny k expedici. Tímto důvodem byl rostoucí zájem o plechovkové pivo. Vlastně mají nejmodernější výrobnu tady ve střední Evropě. Já myslím, že můžeme klidně přejít na řízení výstupních operací, to znamená nějaká doprava, nějaká distribuce. V rámci tohoto řízení, tak v rámci kroku, aby se snížila uhlíková stopa, tak pivovar zefektivňuje distribuci, a to s pomocí zvýšení kapacity přepravovaných tanků. V současné době až 80% vozů, který to pivo vlastně distribuují, tak splňuje nejnovější normu Euro 6. No a asi další primární činností, velmi důležitou, je marketing a odbyt, podpora prodeje. V roce 2016 byla Radegastem založena škola čepování v našovickém pivovaru Radegast například. O podpoře hokeje už jsme se bavili spoustakrát. Výstavba Radegastoven. Určitě i ten boj o vodu, o kterém jsme mluvili, ten se dá taky považovat za kvalitní marketing. Jestli vás napadá něco k tomuhle? Při tomto bodu jsme hodněkrát tady diskutovali a myslím, že teda Radegast ten marketing má zvládnout celkem dobře a doufáme, že to bude pokračovat, a tady asi není co dodat. Můžeme klidně asi přejít dál. Přesně. Tak ono i ty servisní služby už jsme vlastně třeba zmínili, že jsou tam různé ty možnosti zavolat si třeba toho sládka, respektive kontaktovat, to by nám třeba pomohlo s tím prodejem, pročištění těch trubek a tak dále. Tady těm svým odběratelům tady nabízí nějakou tu odbornou konzultaci, školení týkající se kvality piva, způsobu točení a skladování, že to tam podle mě kdyby do té složky patří. Tak tím bychom asi mohli uzavřít ty primární činnosti a vrhneme se na ty podpůrné. Ty jsou velice důležitou součástí těch primárních právě, které bez nich nemohou fungovat. Podpůrné činnosti tedy přispívají k fungování celého podniku jako celku. No a první takovou podpůrnou činností je nákup, tedy nákup výrobních strojů či jejich stavba, včasný přísun materiálu, nákup kvalitního chmelu dodavatelů, ječmene na výrobu ječných sladů a další. O to může být i ten technologický vývoj. No, ten vývoj vlastně nějakých třeba nových zařízení, jak už třeba jsme zmiňovali, tak Radegast se zasazuje třeba o nějakou tu kampaní Boj o vodu, kde se zaměřuje na to šetření vody, investovali do nových varen, navyšuje třeba i tu kvalitu. Máme tady třeba i několik údajů, které o tom vypovídají, kde už jsme třeba zmiňovali, že kdyby ta potřeba té vody na ten litr piva a tak dále, kdyby ten Radegast tam v české, respektive světové špičce. A další složkou by už pak podle mě bylo i řízení těch lidských zdrojů, je tam samozřejmě, to je důležitá činnost té dnešní době. Tam to by bylo třeba právě ti sládkové, kteří můžou kdyby cestovat do těch pivovarů. To znamená, ať mají tu možnost kdyby předat ty informace. Samozřejmě s tím souvisí nábory a školení těch zaměstnanců, po případě to HR. To už jsme třeba i zmiňovali v těch minulých úkolech. Tak posledním bodem je firemní infrastruktura, a to jenom potom v rychlosti. V minulých a úkolech jsme hrali ty interní informace tady toho. O tom jsme moc teda nenašli, ve zkratce, že firma funguje jako pivovar, funguje dobře a je součástí teda toho koncernu velkého Pilsner, a tímto asi k firemní infrastruktuře. A můžeme přejít určitě ke zhodnocení. A pokud bychom to zhodnocení nějakým způsobem začali, tak on vlastně Radegast, tak kdyby se zjistili, jak kdyby, že něco se snaží udělat, což víceméně jsme pochopili, jak kdyby, že se snaží nějakým způsobem cílit na určité zákazníky, a uvědomili jsme si vlastně, že z našeho i osobního hlediska zkušeností to tak souhlasí, že to je spíše pivo, jak kdyby pro pracující lidi bychom to tak mohli zjednodušeně řečit, že život je zkrátka hořký, bohu dík. A to zaměření je tedy de facto právě po nějaké té manuální činnosti, takže spíše na to mužské publikum, kde na to cílí ten marketing, ty reklamy. Vidíme, že se vlastně účastní toho hokeje, toho sponsoringu, ten Radegast Index. To zaměření je tam pořád Morava, Slezsko, to znamená i ten Radegast právě. A ta nová kampaň, tam je
klíčovým slovem vlastně ta hořká volba, kde oni už se snaží oslovovat ty mladé spotřebitele z těch regionů, které už nejsou pro tu značku tradiční. To právě budou, jak kdyby do budoucna spíše asi Čechy, možná to právě budou i ty mladší. To znamená, jak kdyby nějaká ta různá diverzifikace, diferenciace tam bude muset samozřejmě se do budoucna také začlenit. Na to by asi mohlo i navazovat, jak kdyby, co vlastně pivovar bude dělat do budoucna, jak kdyby, čím se bude ještě odlišovat. Tady ono, vzhledem tomu, že to je součást toho koncernu, tak ten koncern se podle mě snaží podchytit, jak kdyby všechny vlastně ty složky, ať už je to třeba Česká republika, zrovna když už teď to zmiňujeme, a pracující člověk si třeba dá toho Radegasta, ten v kvádru by si dal třeba zase tu Plzeň. Že ono to pak, jak kdyby s tím nějakým způsobem souvisí, že ta diferencia je tam účelná. No a ty čtyři úrovně hodnot, ty jsme hodnotili vždycky ze dvou pohledů. Snažili jsme se nějak nastínit pohled ty firmy, snažili jsme se nastínit pohled toho zákazníka. Hodnotový řetězec, když jsme tvořili, tak tam je potřeba zmínit, že jakousi nevýhodou toho hodnotového řetězce je, že je sice subjektivní, takže je to vlastně na nás, jak jsme tam rozřadili ty činnosti mezi primární, podpůrný, taky jsme se snažili to udělat co nejlíp. A no a na konci máme zmíněných pár článků, na kterých jsme tady občas prostřihnuli, tak aby byly vidět zdroje, odkud jsme čerpali. A tím bychom asi mohli asi náš čtvrtý úkol zakončit. Já se s váma loučíme a děkujeme za pozornost a budeme doufat, že se vám naše práce líbila.